Já vám přeji krásný den a v dnešním videu bych vám chtěla říct pár slov o tom, proč je tolik důležité naučit se říkat ne. Já když jsem chodila na gymnázium, tak jsem tam dostala obrovskou lekci, protože když nám bylo těch 16-17, tak bylo naprosto obvyklé, že se většinou parta ze třídy po vyučování sebrala a šla do nějaké restaurace anebo prostě hospůdky na pivo, na dvě. Samozřejmě u toho probíhaly experimenty s cigaretama a tak podobně. Já jsem se nikdy této seance nezúčastnila, protože jsem v tu dobu vyrůstala u prarodičů a žila jsem úplně jiným způsobem života. Jo, já jsem neměla vlastně ani čas po té škole tam s nimi jít anebo tam zůstat. Byla jsem nucena spěchat na vlak, odjet domů, pokračovat na sportovní kroužek anebo se věnovat něčemu jinému. A ani jsem nikdy neměla v sobě takovou tu revoltu, že bych se na to chtěla vykašlat a zkusit to. Vím, že v tu dobu mě ale hrozně dělalo problém to těm vrstevníkům vysvětlit, protože samozřejmě oni ode mě něco takového očekávali a brali to jako, že se straním toho kolektivu nebo že nechci s nimi trávit čas. No ale z dnešního pohledu, když si to vezmu zpětně, tak tenkrát tato složitá situace, z které jsem většinou tedy jako dospívající holka bruslila výmluvami typu, že prostě musím stihnout vlak, že na mě už čeká někdo a tak podobně, byla obrovská lekce, protože tam začala moje schopnost dělat to, co opravdu chci, a ne to, co se ode mě očekává. A to i za cenu toho, že řeknu ne a nebudu vysvětlovat proč. Protože se přehoupl rok a já už jsem se potom přistihla, že opravdu řeknu jenom, že ne, že nejdu, a neměla už jsem z toho takový ten úzkostný a těžký pocit, že někoho zklamu nebo že mě vyloučí z party nebo že nezapadnu do třídy. Bylo mi to úplně jedno. Přesto vím, že když potom nastaly další situace v mém životě, v práci nebo ve vztahu a tak podobně, tak to bylo čím dál tím těžší, protože dnešní společnost je o tom, že lidé na vás kladou víc a víc nároků. A vy, protože chcete nějakým určitým způsobem se jim zalíbit, cítit se sami pro sebe jako dobrý člověk, nechcete je zklamat, nechcete působit jako sobec, nechcete někomu odmítnout pomoc, tak prostě je to pro vás velmi těžký a hodně často si nabíráme na záda věci, které pak horko těžko stíháme, které nás v dlouhodobějším kontextu prostě vysávají, vyčerpávají a nevíme, jak se z toho vymanit. Protože pokud někomu řekneme 30krát ano a uděláme to se zaťatými zuby, tak je pro nás samozřejmě složitý ze dne na den mu pak říct ne. A ještě mnohem složitější se zdá říct mu ne a nevysvětlovat nic. Takže když jsem přemýšlela o tom, jak vám tady s tím pomoct, tak mě napadla jedna taková věc. V první řadě je velmi nutné si uvědomit, že pokud se nenaučíte říkat ne a neuspokojíte v první řadě sami sebe, to, co chcete, to, co si přejete, přičem se cítíte dobře, nemusí to mít žádný logický základy ani argumenty, tak nejste schopni kompletně pomáhat ostatní. Pokud vy nejste spokojení a jste unavení, přetažení, vysátí, tak i když si myslíte, že plníte dobře a s nějakou určitou jako nutkavou vervou to, co ostatní požadují, tak na vás se to projevuje tím, že vaše energetické pole získává úplně jiný dosah, úplně jiný dopad a budete víc a víc unaveni a dostanete se do takového křeččího kolotoče, který vám neprospívá a stejně jednoho dne to spadne. A až to spadne, tak pokud dojde tady k tomu, jak já říkám, nevědomému spadnutí, tak se stane to, že v tom stresu, v tom akutním stresu, tlaku, prostě někoho odmítnete, ale ne normálně vědomě, ale
zakřičíte na něj nebo mu řeknete, ne, já už to nechci dělat, já už nevím, jak ti to mám říct. A jediné, co to způsobí ve vašem životě, je to, že se dostanete do situace, která se vám rozhodně líbit nebude. A hlavně nikdo z vašeho okolí neocení, že jste něco 30krát udělali. Oni si tady po té akci, kterou předvedete, budou jakoby brát osobně to, že jste odmítli a budou jenom říkat, že jste jim odmítli pomoct, že na vás není spoléh a tak podobně. Rozhodně nebudou chodit a nebudou říkat, jo, Jana mi 30krát pomohla, ale potom vybouchla a jednou mi nepomohla. Takhle to nikdo podávat nebude. Takže pokud cítíte, že na vás někdo tento tlak klade, může jít o dospívající děti, může jít o někoho z rodiny, o kolegyni z práce, může jít o zaměstnavatele, o kamarádku, o kohokoliv, kdo na vás neustále nakládá další a další věci a je zvyklý na to, že vy je vyřešíte, uděláte a že mu pomůžete, hlavně, že ho nikdy neodmítnete. Zastavte se a zamyslete se nad tím, jestli to pořád ještě děláte, jakoby z lásky plnou radostí, protože vás to naplňuje, anebo jestli to děláte proto, že se to od vás očekává. Pokud je to ta druhá možnost, naučte se říkat ne. Vy musíte v první řadě naplnit sami sebe. Dejte si na papír všechny věci, které pro ostatní lidi děláte. A vyškrtejte v první linii všechny věci, které dělat nechcete. A potom se zamyslete, co s nimi uděláte. Jestli jsou to situace a věci, které můžete na někoho delegovat, jestli jsou to věci, které můžete udělat jednorázově a pak říct, že už se toho neúčastníte, protože prostě na to nemáte čas. A chcete ten čas nyní věnovat sami sobě? Jestli jsou to věci, které už se od vás očekávají automaticky a tak podobně. Udělejte si prostě na tom papíru pořádek a nechte si tam pouze to, co děláte proto, že to má opravdu přínos pro vás, že máte hřejivý pocit, že se necítíte unavení, vyčerpaní, prostě na hranici nějakého rostoucího stresu. A i když to pro vás bude velmi těžké, protože to první odmítání těžké je, i když to ponese určitá zemětřesení v různých vztazích, věřte ve výsledek, který bude o tom, že se kolem vás ty vztahy pročistí. To znamená lidé, kteří nejsou ochotni uznat, že byste měli mít čas na sebe. Lidé, kteří nejsou ochotni uznat, že pro ně děláte spoustu věcí a teď už prostě nechcete, anebo nemůžete, anebo chcete tu energii věnovat nějakému svému záměru, přání nebo projektu, tak takový v tom vašem okolí pro vás nemají žádný přínos. To jsou vysavači energie a ti vás pouze ničí. Lidé, které to třeba na první pohled zaskočí, můžou se urazit nebo na chvilku odmlčet nebo vám něco říct, ti se srovnají a během pár dní, týdnů nebo měsíců v tom vašem životě budou normálně fungovat s vaším nedál. A hlavně už si nenechávejte nakládat od lidí, s kterýma ještě tuto zkušenost nemáte. Takže pokud ode dneška po vás někdo něco chce, tak nekřičte hned ano, nehledejte ten pocit toho, že jste dobří anebo že se musíte zalíbit někde venku. Odpovězte něco v tom smyslu, že si to necháte projít hlavou a opravdu řekněte ano nebo ne, podle toho, jestli to je v souladu s vaším vnitřním já. Já vám moc děkuju, že jste se podívali na toto video. Považuji za velmi důležitý se tento proces naučit. Vím, jak ten proces někdy může bolet, jak může být složitý pro někoho, kdo prostě setrvává v roli někoho, kdo pomáhá všude a všem. Ale je to nutný krok na cestě k osobnímu rozvoji. Pokud chcete růst, pokud chcete naplnit svoje přání a naučit se vytvářet svůj život a nesetrvávat jenom v roli oběti, která bude od rána do večera někomu pomáhat a potom, když jednou nepomůže, tak se ty lidé ještě od ní odkloní,
tak si vezměte papír, vezměte si tušku a zcela realisticky se podívejte na to, kde pomáhat chcete, kde nechcete. A zcela realisticky si připravte osoby, kterým budete muset říkat ne. Já vám přeju hodně síly pro tento krok a budu ráda, když mi dáte vědět, jak to dopadlo. Mějte se krásně.